našem DDM Chomutov je dramatický kroužek. Děti se na něm učí hrát drobné hry, představení pro divadla i reklamy. My vás na něm touto reportáží zveme. Ona na vás bude mávat, pojďte za mnou a vy budete. Ne, že tam budeš, víte, tak blázen, ale málo stromků. Jen tak jako pomaličku, jako fakt jako víle, ale takhle mávat těma rukama. Co to je? To je něco modrý a já vidím. Paminko, co pak je? Kde je tatínek? Ale tatínek šel nasekat do dříví. Jo, a nemohli bychom to potom si do lesa. Prosím, až zítra, dneska už je moc pozdě. Prosím. Pojďte se do táty. Tatínku, mohli bychom s tebou do lesa. Až zítra. A děti spát. Děti spát, už je pozdě. Mami. Zítra ráno. Mami, prosím. Žádný kočičí oči. Prosím. A do postele a spát. Jinak jste bez večeře. Tak už zítra, no. Tak. Prostě. Teď nám zavedeš do lesa. A necháš je. Pojď, chodí. A řekni, že budou na houby. Pak je tam nekutí. Zůstaňte, já budu sekat dříví. Ano, dobře. Jdeme na houby, co asi chci. Hele, jdeme na houby. Hele, je zůra. Hele, já nesladký. A ty se máte každá mi tam. Hele, už se stmívá. Měli bychom jít domů. Ale kuří. Kde je? Budíčka. Ženko? No? Myslíš, že bych tam měl vylíst a kouknout se na světýlko, jestli nás budička zavedla dobře? Jo. Vidím světlo! Mařenko! Vidím? Tamhle v dálce! Děkuju. Kudy to světlo bylo? Tam tudy, takhle světlo. Otevírám ti a teď mě drž za ruku a teď se mi vezmi za ruku. Opatrně. Ne, já neberu si ruce od nikoho. Tak jo, víš, mala bych 10 i tak jenom ti zamlu. Tak ti tam, dovnitř. To byly nějaký děti, holky. Ne, a kruk? Holka a kruk? Osobo, ptám se vás, neviděla jste tudy jít, děti? Tam. Ne, neviděla jsem tady světlo, běžte tam. Osobo, já se vás ptám, neviděla jste tudy, děti? Jo. Aha, proč jste to neřekl hned, běželi tam tudy. Tatínku, kde jsi byl? Byl jsem v lese. Byl jsi v lese? Že jsme ti tam teda neviděli. Já vám to vysvětlím. Pan Macecha mi řekl, abych vás v lese nechal. Je to mrcha. Mrcha řekla mi, abych vás nechal věc v lese a dělám, že štípu. Že jsem, aby si vzal krácek nebo jehlici nebo co. Palici! Nebo a ty jsi je tam nenechal. To je mi jedno. Už se s tebou nebavím, nejseš moje žena, dávám výpověď. Dobrý. Učíme se tady hrát prostě herectví. No. Jak dlouho se na ten kroužek chodíte? Já to prvé začala. A já asi měsíc. Ne. Asi 3 měsíce. Ty jsi ještě jednou knihy. Já se dlouho vám trvá připravit jedno představení. No ohledně jaké je to představení. Třeba to už. No tak to trvalo chvíli. Když jsme to natrénovali, tak asi 10 minut. Já jsem chodí kolik kluků? Tak jeden kluk a asi tak 10 holek. No ale je to 12. Jak dlouho
kroužek probíhá? No, a už tak ty, no. A co většinou dvě hodiny děláte? Tak, hrajeme reklamy. Zrovna jsme chtěli vymyslet reklamu. Jsme rovnátka pěkný. Dostala se nějaká reklama do televize. Ne, jenom na počítač, na internet. A kde ty vaše reklamy můžeme vidět? Naše reklamy na Facebooku. Tam jsme i celý spolu, jak hraje. Jo, já se neptal, na jaký horory koukáte, já se ptal, co tady hrajete své pohádky, horory a filmy. A pohádky. A jaký film jste zatím hráli? No, o těch dvou sestrách. A na jednu basku jsme chtěli hrát. Potom reklamu na Head and Shoulders. Na tu tu. To ne já, tu má Šauma. No, je, budete v budoucnu točit reklamu o tom zubas? To si píš. To si píš. O, já jsem ti zavykala, pan. Zatykala, pan. No. Jo, ten hrát do zbylosti nebo to mrvé no, já bych chtěla. Já bych taky chtěla hrát do zbylosti, to je jasný. Ale zase ty jsem nějaká. Tohle je náš dramatický kroužek. Zde se připraví budoucí hvězdy. Zapamatujte si jejich tváře.